Zdravím vás z Londýna. Teď jsem kousek od Strand, což je vlastně součást congestion zone, což je de facto uvozovka skoro nula emisní zóna už od začátku. A budeme si dneska povídat o tom, co se bude dít od konce srpna v Londýně. Od 29. srpna totiž začne platit v podstatě po celém velkém Londýně všech oblastí, kterých se to týká, to znamená Londýn a de facto i ty přilehlé oblasti čtvrtě, ty budou v podstatě nula emisní, nebo velmi, velmi nízkoemisní, nízkoemisní. To znamená, že pokud tam budete chtít vjet nebo vlastně bydlet a budete chtít mít tam svůj vůz, tak můžete, ale musí být buď elektrický, anebo hybrid. Pokud nebude splňovat ani jedno z toho, když to takhle velmi zjednodušeně řeknu, tak budete muset platit za každý den, kdy budete to vozidlo používat v té oblasti, 12,5 libry. Je to něco přes 300 korun na přepočet. To znamená, že můžete si nechat vlastně ještě jakoby takzvané špinavé emisní auto, ale zaplatíte za ně podle dost teda. Tak co se vlastně teďkon... Takže lidé se už, ale je to informace, která je stará už delší dobu, lidé se zbavují vlastně aut, které nejsou buď hybridem nebo elektronickým autem, nebo elektrickým spíše řečeno. A odhady říkají, že nějakých 80, možná 90 aut už to de facto splňuje. Je fakt, že lidé se na to připravují už nějaký rok a půl, možná i déle. Takže tak, teď pro a proti. No, pro je to, že bude čistější vzduch a je fakt, že pozoruju už lepší emise tam, kde ty zóny platí. Proti je to, že je to pro mnoho lidí prakticky nedostupné a víceméně spousta lidí se už musí definitivně zbavit svého auta. Je tady ještě, respektive starosta Londýna vyhlásil takový dotační program, dá se říct, který v podstatě může dodotovat těm nejchudším lidem od nějakých 2000 příspěvek liber, příspěvek na nové auto, které tyto emise nebo prostě splňuje tyto podmínky, už jim ti lidé na to stejně asi mít ani nebudou. Musíte ale splňovat to, že máte vlastně v tuhle chvíli nějaký už jako automobil, který toto nesplňuje, tak jako na výměnu. Jenomže ty drahé, ty další, ty nové jsou drahé, takže dost pochybuju, že to někdo splní, což se hodně lidí kvůli tomu rozčiluje. A pak ještě chtějí dát podporu malým podnikatelům, malým biznesům i samozřejmě, což se většinou týká i různých vanů dodávek. Tam už je ta podpora daleko větší, mám pocit nějakých 5, snad i dokonce 7 tisíc na jedno. Ale i takto v podstatě si stěžují lidé, že to asi nebude moc prospěšné a že to asi hodně menších biznesů zničí. Dále se to netýká vlastně lidí, kteří nebydlí takzvaně v Londýně neboli v jejich částech, takže ty si také nemohou na ten příspěvek vlastně o něj požádat. A těch je docela dost, kteří jezdí za prací do Londýna. Můžou to být i různí řemeslníci, kterým se prostě nevyplatí v Londýně žít. Takže strhla se docela vřava kvůli tomu a teď vlastně proč? Už jsme vlastně dostávali třeba, kde to bylo v dubnu, už s předstihem skutečně se dostávali domů brožurky, že i tato zóna se připojí. Co se vlastně dělo? A proč? Čili vlastně lidé jsou nějakou dobu na to připravování a teď poslední měsíce aktivněji. Nicméně i tak to moc nepomáhá, protože lidé to kritizují, že teď zrovna, když je ta krize, která samozřejmě Británii taky zasáhla, tak to není úplně vhodné a možná by se s tím mohlo trochu počkat. Takže to jsou různé argumenty pro a proti. Sadiq Khan, londýnský starosta, říká, že už se nemůže čekat, že je klimatická krize. On si to vzal jako jedno velké téma. A teď, proč je to aktuální ještě kromě toho, že 29. srpna to začne platit všude. Ono totiž už to nějakou dobu, několik let už to platí právě v téhle třeba části Londýna, jak jsem, ty vnitřní části Londýna, ty historické, to centrum, tak tyto části to přijaly za své vlastně už předtím, už jakoby aktivně. A opravdu bych řekla, že těch aut docela ubylo. Nicméně další části městské se vlastně začaly postupně k tomu přidávat. Jenomže, a to bylo takzvaně dobrovolně, no a
A nechalo se to vlastně, řeklo se, že to bude dobrovolné. A teď ten problém byl v tom, že zůstalo 5 částí městských, respektive 4 městské části plus jedna jako přidružená z jednoho hrabství, ale také spadající do takzvaný Great London, Velkého Londýna, oblasti působnosti. A ti jsou vedení konzervativci a ti v podstatě, jo, vidíte, tyhle ty vany budou mít problém, pokud nejsou hybridní nebo elektrické. Takže no a těch pět tedy městských částí, když to tak zjednoduším, se obrátilo na soud, nejvyšší soud, a proti tomuto opatření, že do toho se nechtějí připojit, že chtějí mít výjimku. A ten soud vlastně prohráli, asi 2 týdny už to bude, ten soud prohráli a soud dal zapravdu k Sadimu Khanovi. Zajímavé je, že ten soud argumentoval právě tím dodatkem, který udělal narychlo vlastně jak Sadiq Khan, tak vlastně radnice. A to je právě to, že nejvyšší soud řekl, že se to přece obyvatel nedotkne, že většina, podle průzkumu už si to většina těch lidí vyměnila, ta auta opatřila nová, a že ti, kteří na to nebudou mít, dostanou ten příspěvek tedy od města. Což ale prostě je samozřejmě nespravedlivé i vůči těm lidem, kteří už si vyměnili ta auta a za své, a ti ten příspěvek zpětně evidentně to vypadá, že nedostanou. Takže stejně je v tom takový otazník, kdo ví, jak se bude pokračovat. Nicméně těch 5 starostů tedy smutně oznámilo, že svým obyvatelům, že bohužel se musí tedy připojit. Ale aspoň bojovali do poslední chvíle. Takže takhle to v současné chvíli je. Na vrub toho samozřejmě padá, že řada lidí se ptá, pro boha, odkud budeme brát ty peníze na tyhle ty takzvané dotace. A londýnská radnice vlastně říká, to velký Londýn, Sadiq Khan říká, že se to prostě vezme z rozpočtu a řadujou to na nějakých 50 milionů liber, plus, že to až můžou rozšířit, když bude velký zájem, na nějakých i přes 100, možná až 150 milionů. Což samozřejmě lidé se rozčilují, neboť mají dojem, že třeba v zdravotnictví, to je velké téma pořád, takže zdravotnictví v Londýně, třeba nemocnice a tak dále, že by klidně nějaký improvement klidně mohli mít za to. Takže je to přijímáno tak nějak z rozpaky, co na to prostě máte říct. No. Takže na jednu stranu cítím, že jak se postupně ty části Londýna přidávaly, takže opravdu to ubylo aut a ten vzduch je čistší, což jako mně se teda docela líbí. Ale na druhou stranu je fakt, že na spoustu lidí to hodně padne, na těch, kteří musí, a hlavně právě na ty řemeslníky a podobně, a na ty lidi, kteří nejsou z Londýna a tak. No, takže uvidíme, jak to všechno dopadne, a samozřejmě to dopadne asi na všechny daňové jaksi poplatníky, protože to jde z peněz všech, že jo. Takže a lidé s tím moc jako nesouhlasí, aby to šlo z jejich peněz, takže asi tak. Čili vlastně tohle je dneska v dnešních dnech takové velké téma. No, asi je to tak nějak. Asi jsem řekla k tomu všechno. Všechny plus a minus. No. Takže jo, a co musíte dělat ještě, abych vlastně řekla možná další podrobnosti. Když pojedete sem, třeba Strand nebo The Congestion Zone, to když uvidíte, tak to znamená, to je ten v podstatě dá se říct historický vnitřní Londýn, tak to znamená, že vy můžete do téhleté části vjet i těma takzvaně špinavýma autama, ale jenom myslím, že po 6. hodině večer a až vlastně do rána, mám pocit do 7. 8. hodiny ráno, o víkendu je to prodlouženo asi do 11 hodin. Takže nějaké výjimky tady vlastně jsou, jinak opravdu musíte zaplatit, pokud nemáte hybrida nebo elektroauto. Každopádně jsou to stránky, kde zaplatíte za ten průjezd Londýnem nebo i za prostě vjezd do těch částí, dnes vlastně do všech, těch 12,5 libry, a sem, když chcete vjet, tak je to 15 liber, sem vlastně do toho Congestion Zone. Takže na to se připravte, pod videem najdete článek, který odkazuje na stránky, kde si můžete zkontrolovat vaše auto. Ono vám to zkontroluje podle SPZ, aspoň britským autům to tak dělá, nevím, jestli i cizím, ale vy si ho tam udělíte, si tam účet, a pak to můžete a tak to i vlastně zaplatíte předem. Doporučuji to udělat, abyste, protože ty pokuty, oni jsou docela na to hodně přísní. Takže to je asi tak všechno k tomu, kdybyste měli nějaké dotazy, tak se ptejte. Hezký den vám přeji, Janina z Londýna, a nízkým emisím zdar.